Ahoj, zdravím všechny příznivce mého grilovacího kanálu, jsem tady s dalším dílem, jak si něco ugrilovat. Dneska si zase po delší době uděláme něco lehčího a bude to tuňák se salátem. Mám tady takovýhle dva krásný, zhruba 1,5 cm až 2 cm silný kousky tuňáka, který si uděláme pěkně v grilu a k tomu si uděláme takovýhle nějaký salát, který jsem koupil, k tomu si uděláme nějakou zálivku. No a jdeme se na to vrhnout. Ten tuňák je v podstatě čistý, není na něm žádná kůže, nic, takže vlastně necháme to tak, jak to je. Jenom to lehce opepříme. Lehce osolíme. Dáme si to na talíř a zakápneme to slunečnicovým olejem. Ne moc, jenom tak trošku. Tak tuňáka máme připravenýho, viděli jste, byl to fofr, tak ho necháme chvíli odležet a jdeme si připravit ten salát. No a začneme tou zálivkou. Vezmeme si ponotučnou hořtici, si tak žíci, trošku si to opepříme, trošku si to osolíme. No a začneme přilejívat olivový olej a budeme to pomalu míchat. Tak zálivku máme takhle krásně vyšilhanou do hladka. No a jdeme si ji smíchat s tím salátem. Salát je nějaký mix nějakých rostlin, polníčků a nějakých dalších podobných ostatních. Pěkně přesypeme do mísy. No a postupně to tam budeme přilejvat a promíchávat, aby se nám to dostalo všude. No a takhle perfektně máme připravený ten salát. Tak všechno máme připravený, salát necháme chvilku taky odležet a pomalu můžeme jít grilovat. V grilu máme nějakých zhruba 250 stupňů, což je úplně perfektní. Rošt máme očištěný, namazaný, tak tam jdeme dát ty tuňáky a pěkně si je ogrilujeme. No a budeme grilovat zhruba tak 2-3 minutky z jedné strany a vždycky tak po minutce a půl si to otočíme, aby se nám tam udělala pěkná mřížka. Myslím si, že by to mělo být hotový, tak si změříme teplotu. -52 stupňů, úplně super, jdeme sundavat. Vidíte, úplně krásná mřížka se nám udělala, vypadá to krásně. No a jdeme si do toho říznout, ať vidíme, jak to vypadá. Jo, vypadá to velmi dobře, myslím si, že to bude výborný. Možná by to mohlo být maličko míň, ale takhle je to super. No a jdeme ochutnat. Je to super. Mohlo by to být maličko míň, ale i takhle je to velmi dobrý. No a takhle perfektně to vypadá, když to máme na talíři.
Tak to je dneska všechno. Viděli jste zase nic složitýho. Během čtvrt hodinky 20 minut to bylo hotový sakum prásk. No a pokud budete zkoušet, tak přeju dobrou chuť, mějte se a příště ahoj.